Koho by si chtěla do dalšího slihovoru? No, teď ti to trošku možná zavařím, protože já bych tam jen chtěla jednoho človíčka, s kterým jsem se strášlivě dlouho neviděla a on už teďka v podstatě asi ani nechodí. No, ale... takže zase nějaký old school pojedná. Bude to další old school, naladěný ale... Naladěný. Ve své době jako pro Liney nebo v Lineový komunitě znamenal poměrně dost a je to smolda. Co bys chtěl zkázat Mirečce za to, že tě děkuju žlababě. To ní bylo hezký. Čau smolda. Ahoj Filipe. Vítám tě ve slihovoru. Děkuju. Řekni o sobě na úvod něco, kdo seš, odkud seš, co děláš a tak. Tak já jsem Smolda, jsem z Teplic. Už bohužel musím pracovat a už nesleklému. Jasně, ty jsi jeden z oldschooláků, přesně no. jak říkala Mirečka, když tě vybírala. A jelikož tohle extra speciální bonusová edice díl, tak už na začátek mě řekni, koho bys chtěl do dalšího dílu. Tak jelikož tady už to byl jako samý oldschooler, tak bych chtěl nějakou mladou krev. Super, to cením. Čau Kolochu. Čau. Kde máš šiltovku? Doma. Doma. Je tady teplo. Jo. Zatopil jsem kvůli vám, takže nepotřebuji. Chápu. Děkujem. Ale řekni na úvod něco o sobě taky, kdo jsi, odkud jsi, co děláš? Jsem z Přebytku a jsem oldschoolák. Mladá krev, jak říká Smolda, díky krev. Za to, Smoldo, samozřejmě moc krát. No a co dělám? Teď jsem na volný noze zrovna. A když to je speciální díl, jste tady oba, tak já se tě zrovna zeptám, co chceš zkázat Smoldovi za to, že tě vybral. No, aby zase začal chodit po lejně, to je jasný, ne? To ano, a jakož jste oba dva takový oldschooláci, o tobě se Kolochu dá říct, že jsi asi první stakleněr v Čechách, je to tak? Můžu to tak říct? No, nejsem si úplně jistý, ale Smolda je pražská větev a já jsem... Že jste vlastně začínali ještě, nějak spolu. Ano. A tak... ještě samozřejmě bych nerad zapomněl Kovču, který je ostravská větev. Ostravská větvička. Jasně. Takže řekněme, že z ty absolutně nejvíc nejstarší jsme tu my dva, by tu třeba někdo ještě z Ostravy. No tak řekněte něco o těch začátcích, jak to vlastně bylo, že jste stáli úplně u toho zrodu. Jak to bylo, že někdo prostě přinesl jako první slacklineu a začali jste chodit, nebo jak jste na to přišli vůbec? To slackline v té době ještě nebyly, to byly to jenom řetěři, statický lana nebo lezecký dynamiky, na kterých jsme to tahali za pomocí prostě žimarů, žádný kladky, takže to byl takový punk ze začátku hodně. Vím, mám to zmapovaný, jak přišli k tomu ty ostraváci, vím, jak jsem k tomu přišel já a tady ta hejnická banda. Ale ty Pražáci, to bych potřeboval vědět a zrovna shodou okolností teď v tuhle chvíli to řešíme a docela by mě to i zajímalo a proto bych byl docela rád, kdyby to Smolda řekl, jak k tomu přišli. Já jsem psal na Facebooku, nebo napisoval pak takovýhle překvapení. Já jsem milé překvapený a rád, protože co řekne, to tam bude. A jednou provždy, za 100 let se budou lidi učit, jak vzniknul slackline. V Čechách. Já jsem viděl video Master of Stone, kde vlastně chodil Dean Potter, nějaký neskutečný mazec, nějakých 51 metrů. A to byl vlastně první impuls, jsem se o něčem takovým dozvěděl. To byla Lajna už? Nebo... To byla Lajna. Měl tam tapeky, protože pod tím měl samozřejmě backup, to já jsem vůbec netušil, co to je. A myslel jsem si, že to je jenom kvůli orientaci, když se ta Lajna klepe, aby jako věděl, kde, jak to má daleko a tak. Takže jsem si taky tapeoval takhle ze začátku lineu, abych věděl, co je. Tak to jsem ani nevěděl. No, tapeoval jsem si prsty, že jo, palec s ukazováčkem na nohou prostě, taky to byly jako různý pokusy, jak by se dalo chodit líp. A pak vlastně jsme se potkali s Kolochem nakonec v Šárnic v Rakousku a pak už to začalo naplno. My jsme zjistili, že funguje nějaký platkový systém na natahování slackline, že to není jenom Ellington systém, že jo, přes dvě karabiny. Takže jsme nakoupili materiál a začali jsme tahat kila. Nahned, jo? Kolik jste třeba měli na chozínu, když jste začali tahat nějaký další věci? To vůbec, nebo... já jsem třeba měl tak jako 13-metrový popruh, nějaký jenom duťák, co jsem si tahal přes ty karáble. Pak nějakých 2-3 letech jsem začal chodit už na tom na systému s ráčnou, což byla velká paráda v té době, jako ty ráčny furt podcházely. A to bylo nějakých, nevím, 10-15 metrů jsme chodili, až pak v Šárnic prostě Damien Cook si myslím, že to byl, tam přišel stovku. A on pak to po několikátý dál a na tom jsme to zkoušeli my. A
absolutně neskutečné. To jsme zkoušeli hlavně chodit pozadu, protože popředu to vůbec nešlo. No, to bylo jedna věc. Nastoupil a šel si pozadu, protože jak si viděl tu 100-metrovou lineu, tak na to nikdo nebyl z nás zvyklý, že jo? Ten tu viděl a hned tě to smetlo, že jo? Protože oni měli nějakou strašnou lineu, co používali filmaři na nějaký úplně... Věci, to byla snad 10 tuná, snad půl centimetru tlustá, 2,5 nebo 3 centimetry široká. A Janek Galek, tehdy jsem ho tam viděl poprvé, to blázna škudlatýho, tak on prohlásil, že to je bardzo nepraktičná tašma. Tou váhou té liney vlastně bych řekl, že to bylo 2 kilo minimálně. Nikdo to nedal, to tě skoplo. Ta energie té liney natahovala se to řetězovým hukcukem a bylo to prostě brutus. No a potom jste se vrátili a co vás na tom tak zaujalo, začalo bavit, že jste se rozhodli, že to budete dělat, že jste scháněli ten materiál a začali to hecovat a chodit? No, já už jsem to dělal nějaký ten pátek, jsem začal asi někdy kousek před maturitou, to bylo 2003. A Šárnic to bylo kdy? 2007 byl Šárnic. Tak to už no, to už bylo dlouho potom, no. Ale jakož tady prostě nebyl nikdo v Čechách, kdo by chodil, tak jsem vyrazil do Rakouska a potkal jsem tam tady Koloucha s Kajochem. A s bandou. A bylo. Ve strakatejch kalotech. Ty kusáky ve strakatejch gatíš. No. S kanistrem vína. To byl první festival, na kterým jsme se zúčastnili. My jsme tam přijeli jako banda tady z Údolí bláznů, kámoši kolem mě, který jsem zblbnul do té liney. A potkali jsme tam tady tyhle ty Pražáky. A na Bišíku, protože tam jste nějakou základnu, že jo, v té době, tak jste udělali ten první Bišík. No, takže to bylo vlastně ten impuls byl, protože my jsme chodili, jo. My jsme chodili, já jsem tam na tom, v tom Šárnic jsem si udělal osobák 70 metrů, tam byla natažená kratší lajna, ne tahle tam mrcha dlouhá, ale potom, protože jsme to napínali přes nějaký, já měl tlustou Bertu. To byl strašný stroj, to byl prostě hrubcu, kterým se napínalo pletivo a jednou zhynula v ohnízké, protože prostě ta rohatka západka přestala fungovat a bylo jenom štěstí, že to nikomu neutrhlo prsty nebo ruku, zbo, já nevím. To spíš trub celé, to byla taková železná podpora. No, prostě strašný přístroj, nicméně do 50 se s tím dalo napnout. Jo. A od té doby pak už jsme začali schánět nějaké kladky a takové věci a to už pak byly další věci. No jasně, tak pojďme se posunout na druhou otázku. No a v té době asi nebyly ještě ty disciplíny jaké rozdělené jak dneska. Že možná highline, longline, ale tak tricklina asi nebyla ještě v té době vůbec, nebo se nějak začínalo trikovat asi na těch úzkých linách. Takže vy jste chodili, dá se říct, longy hlavně. Tehdy se to neřešilo, jakoby... To hlavně, že člověk chodil. Šlo o to, co jsi schopen napnout, jo. To bychom se museli posunout dál, protože že na tom Vyšíku jsme se potkali se Štefanem, pak jsme ho pozvali na cimbuří. A on přijel a já jsem od něj koupil tehdy 200 metrů White Magica. To byla legendární lajna v Česku, že jo. A 200 metrů, to bylo něco neskutečného. Hmm. Tak jsme to zkoušeli pak tahat singáčskýma kladkama, už jako tak jako začalo se to. Ale v té době, řekněme rok 2008 byl rokem, kdy se víc trhalo, než se napínalo. No napínalo se, ale většinou to vždycky prdlo někde. Prostě nebyly žádný dneska banány nebo něco, no, všechno se nějaký line rockery, kus řetězů, nějaká tyčka nebo něco, to bylo ještě v lepším případě. Když linea prdla, dal se do prostředku šekl, spojilo se to. Jak to zašlo s highlinama? Kdy jste začali tahat highliny, nebo která vlastně highlina byla první v Čechách? To byl Altervek, nebo která to byla? Jo? V podstatě první pořádná byla asi Altervek. Ne, první dokázaná je Altervek. První dokázaná asi první Altervek. Pořádná je Cimbuří. To se shodneme. Ale ten Altervek... Já myslím, že to byla jako highlina v pravém slova smyslu. No. Prostě s backupem zjištěním. Takový ty detaily. Tak my jsme tam používali třeba na tom Altervek byl 6 repků. Kterou jsme měli na 5-tunový karábly a měli jsme na ní uzlíčky, aby se nám potom líp plhalo nahoru k lajně. A takovýhle extrémy, ale jako vždycky to vydrželo, nikdo se nezřítil. A já ti řeknu přesně, kdy jste šli, protože já to vím, to bylo týden potom Šárnic. Týden po Šárnic. Týden po Šárnic, to by se všechno dalo zdokumentovat. Jakoby, tam byla jasně daná ta motivace z toho Šárnic. Prostě. No jasně. Jsem tam viděl ty hrozný highliny, který on tam měl natažený, ten Heinzák, toho jsem se ani nezúčastnil.
Já to bylo v pohodě, tam se nic, bych se vůbec nedělal, že by to měli natažený ráčnou, protože ty pošudci všechno tahali ráčnama. Oni neměli kladkostře, buď ráčnu, anebo velký řetězový hubcuk a zase do těch hor. To tam tahali to kilo, že jo, řetězovým hubcukem. Tam vůbec jako kladkostroje oni jako nepoužívali, to byly řetězový, to stahal jak magor, anebo ráčnu. Oba asi teda jste chodili nebo chodíte po highline? Chodil. Jakým způsobem jste se motivovali předtím, než jdete na highlineu? Tak to nevím, jako co mě k tomu jako vyloženě vedlo. Proč jsi tam šel? Spíš zbavilo to jako... dobrá otázka. Spíš zbavilo to jako natahovat a vymýšlet, kde to vůbec udělat a hledat nějaký nový směry. No. Jako na tu highline jsem se nikdy vyloženě netěšil. Jako no. Dneska bude highline, to si pochodím. To jako ne, no. Takže jsem tam dlouho seděl u té highline, jak jsem ji pak prostě nepřešel. Tomáš si na ní sedne, rozkouká se a jde. Já jsem to dělal naopak, no. Jsem tam musel přijít a jít, jak jsem tam dlouho zavoloval, tak už jsem to pak nedal. A Kolo, když na tím přemýšlím, člověče, tak to bylo tak, že já jsem... Ty můžeš říkat, jak to je teď vlastně. No, ne, teď je to v pohodě, teď chci prostě přijít, jo, teď mě to baví. Jo, highline mě baví furt, ale nemám nachozeno, jo, nemám čas, taky ty kolena byly, ty operace a takové věci, ale... Takže pro mě to je furt jako vrchol highline, to je bez zesporu, jo, jako vrchol toho... Čím se bavím, a když to je 20 metrů a přejdu si, tak jsem šťastný, že jo. Chtěl bych si přejít 50 někdy, ale vím, že bych musel trénovat. Někdy se highlineou trápím, na kosti se trápím hodně. Když jsem po opici, ty vole. Tam hraje ta hudba taková, ne? To no to ne, ale my tam, že když tam vystupuješ pro lidi, máš něco předvíst, ty vole, večer se vykalíš, ty vole, to je strašný, ty vole, to je jako... Je to špatný, vlastně. Je to špatný, protože tam koukáš na zeď, na střechu a na nebe, ty vole, já se tam neorientuju, je to 13 metrů lajna nejvíc, kterou jsem kdy šel a furt tam mám problémy, že jo, když jdu zpátky, porno okýnko, žádný problém, ale to... pánové, jaký je váš názor na free solo? No, já bych ho nešel. Nikdy jsem k tomu jako nedospěl, že bych si řekl, ty vole, zkusím si to, samozřejmě přemýšlel jsem o tom. A neměl jsem koule ani na svamíčko, protože ono žádný v té době ani nebylo, to je pořádný. To měl jako Arianek, co si přitáhl z Ameriky. Takže doporučuji všem, který na to má a myslí si, jako, že to dá, hlavně to nedělat prostě zecu. No. Kolouku. Můj názor je takový, ať si to dělají, všichni jak chtějí, ale ať mě to, do toho netahají. Jako trošku mě osvobodil Pítův rozhovor, někde na internetu jsem čet o tom, jak to má s tím free solem. Jsem trošku toho osvobozený, ale moje jediná jakoby věc, který bych se fakt nerad dožil, je ta, abych musel oznamovat rodičům někoho, že se jim synek někde zabil, jo. Protože prostě to už mám za sebou a není to nic příjemného a takže já jsem k tomu hodně jakoby rezervovaný. Chápu i toho Píta, dobře to vysvětlil v tom rozhovoru, jo. Ale když u toho nemusím být, tak jsem rád, jo. Fakt to není můj šálek kávy. Já jsem se k tomu dostal jednou fakt jako náhodou, úplně prvním highlinem, když jsem si vzal lineu, ráčnu a nacvakal jsem si to v Ostrově bombónek a nějaká věžička vedle. Bylo to asi 8 metrů, takže kruh, natáhl jsem to, sorry Karle Bělino, a šel jsem, no. Ale to byla taková rychlochůze, fakt jsem to jako přeběh, tomu se sednu, říkám, jo, dobrý. Až pak třeba po 3 letech jsem se dostal k tomu, že se tahala vlastně nějaká altrvek. No, člověk věděl, jestli tam má cvaknout a tak, že to nemá cvakat ke kruhu. Takže to bylo úplně jako fakt první highlight. Jak to bylo vysoko? To je asi 8 metrů, to bylo skoro vlastně se rozdíl midline. Oh. A v té době co jako midline highline to ještě neexistovalo. No a vy oba vlastně jste, dá se říct, organizátoři nějakých akcí. No. Koluch má na starosti hejnice a já nevím, ve všem... Čem všem ještě máš prsty, ty máš snad ze všem. A Smolda, ty ještě děláš s Jeldou, ne Byšík. Ty s Jeldou dělám Byšík. Jak jste přišli na to, že prostě uděláte akci, uděláte festival? To jsme se nějak dohodli hned potom šárnit, že se něco takového uděláme v Čechách. Jo. Takže jsme sehnali sponzory a udělalo se to. To bylo fakt rychlý, to já nevím, jestli to bylo 3 měsíce třeba po šárnic. Takže vlastně historicky první meeting v Čechách, to byl co? To byl Byšík. To byl v podstatě první Byšík. To už taky nevím, co to bylo za rok. Já to vím, 2007. A od té doby se
datuje vznik české slacklinové komunity. A tam právě přijel i Kovča, antigravitátor. To je antigravitátor. A, takže vlastně tam ty tři větve toho, z té české scény jsme se sešli. No a vlastně pořádá ženice. A no. V čem všem máš ještě prsty, ne? Určitě na kosti, v Teplicích, co? No tak všechno. Kost, tak ta jasná. Hejnice, ty jsou taky víceméně jasný. Teplice, ty spolu se Singáčema, jakoby. Klukům pomáhám na Bišíku. Takže no. Vlastně všude. Všude? No, dá se asi říct. Úplně ne. V Sobotku nedělám, tam si to užívám. A... jako všichni. Jako všichni. Ale pro letošek mám větší plány, každopádně chci toho mít ještě teďka víc na krku a scháním ty prachy prostě do těch soutěží, aby prostě ty, hlavně ty skokani prostě dostali zaplaceno. Chci, aby prostě český slacklining, potažmo tricklina, teď jsem se soustředil na tricklinu, ačkoliv sám neskáču, nikdy skákat nebudu, ani v podstatě tomu nějak moc nerozumím, ty triky bych nepojmenoval, tak stejně myslím si, že to má takovou hodnotu, ten sport, nebo prostě celý to odvětví tricklina, že prostě chci, aby se to posunulo dál a tak scháním teďka prachy a prostě bude to letos fungovat jinak. Řekněte mě, jaký máte ze svoje osobní nějaký rekordy, ať na longu nebo na highline, co jste přešli nejvíc? Já to nevím. Tak já to vím úplně přesně, já mám 124 metrů mám long, ten se mi nepodařilo překonat. Highline mám 40 metrů, 40,5 Island Cruise. Já mám přes, jako už vím, že mám 100+, ale nevím kde a kdy. A to se dá najít, já ti to najdu. To se dá najít, určitě. A Highline si myslím, že mám nejdelší asi Slackturn, ale to má asi nevím, 30 metrů. 39? To je skoro 40. Máš Slackturn? No. No tak ty, vy mi fakt. Už jsem ho dal s květákem hned tyhle ten první den. Kolochu, ty vlastně máš ještě portál na internetu, slack.cz. Máš tam svůj e-shop a produkuješ nějaký liney, ne, svoje? Jenom setíky pro začátek. Sety, jasně. A dokonce teďka, to je docela nedávno, jsi vytvořil svůj vlastní tým, nebo vzal jsi nějaký lidi pod sebe. Jako. Ale. Co byla hlavní myšlenka, impuls, jako vytvořit ten tým? Ješitnost? Ne, nevím, je to možný. Ne, tak asi je to marketingově, když to vezmu hodně v úzovkách, mám tam nadějný lidi, jako je třeba Adam Zeman. Jo. Myslím jsem, že Gogo zaskáče, že to je takový bezmozek, který se neustále někde rakví. Zdravíme Vojtu. Zdravíme Vojtu. No, ano. Kralu piča. Ale spíš to vypadá tak, že mě baví ty lidi podpořit. Jakoby, jo? Když se na to tak podíváš, tak já tam v podstatě nemám žádnou hvězdu. Pokud se někdo z mýho týmu cítí jako hvězda, tak sorry. Ale jako... asi tam nikdo jako extra takovýhle není, jo. Ale mě baví podpořit ty lidi. Jo. Potkám někoho zajímavého a vidím, že prostě že z něj něco by mohlo být. Jo. To mě baví. Jo. Mě baví hledat... talenti. Jestli to jsou talenty, já nevím, jo. Ale prostě podpořit ty lidi. Jo. Mně se to vrací v tom, že prostě mám radost, když ty lidi pak vidíš. Jo. Že jim to něco dalo, prostě já oni se vyvíjejí díky jasný. Tomu. Já nemám žádný ambice vyvíjet nějaký hardware, na to nejsem, já jsem disbananix. Kdo ví, o čem mluví, ale baví mě prostě přivíst ty lidi. Jo. Do jakých zemí jste se podívali díky Slackline? Tak asi hlavně to Rakousko, to bylo první. A pak jsem byl akorát na léně v Norsku. A to je asi všechno v mém případě. Jsem na takový ty festiáky do Polska nebo do Německa pak nejezdil. Jako na festiáku jsem byl jenom v tom Rakousku, když tak nad tím přemýšlím. No ale jenom jsem... Sardošce ještě asi byl. Přesně. Ale to jsem měl svůj, že jo, to jsem si takový sám natahoval. Jako s Lajnou jsem chodil, tam kde jsem byl, že jo. Kdekoliv se vyskytnu, tak vždycky si něco napnu. A nebo pověsím, že jo, rodeo, pěkně. To je ještě lepší, že jo. Ale jako kvůli Lajně jsem jel, když tak nad tím fakt přemýšlím. Jo a vlastně v Německu, jo. Chemnitz. Na zdraví Kolochu. Na zdraví Filipe. Měli jste z Lajny někdy nějaký zranění? Tak jako kotníky nějaký vrklý, že jo, když člověk trénoval trikovku.
Pak jednou jsem blbě spadnul, že jsem skákal backflipa na Bešíku, jsem měl záda a to mi křuply tyhle dva obratle. Ale to jsem o to v tu chvíli netušil, jsem sednul do auta, jel jsem domů a v Praze už jsem nevystoupil. To bylo takový zajímavý, ale to je asi jako všechno, no. Nic hrozného se mi nestalo. Já jsem měl. Utrhl jsem si meniskus, protože jsem šel ze sauny se zvedat potom hned na jako dělal čongo. No. Což jsem pak zjistil, že úplně není úplně to ideální, když máš také ty svazy povolený. To byl jeden úraz. První byl asi, když jsem si vyvrátil takhle prsty tak z Rodea na festivalu rok potom Šárnic bylo v Meyerhofenu, taky se zakel. Co pak jsem jako bambuli, tyhle, když nafukneš rukavici. A pak jeden úraz, který se mi stal, nebo zranění, nebo jak bych to řekl, byl zajímavý hlavně na, jako poučení. Jo. Tam prostě jsem byl fakt jakoby adept na Darwinovou cenu. Jo. Bez zesměru. Lajna 108 metrů dlouhá. Ve prostředku ne dělík, ale herb. Jo. No. My jsme ty lajny napínali, tehdy ještě se napínaly lajny, ne, dneska se věší. A napínali jsme to na mýho bráchu, který měl přes 90 kg. A ve prostředku byl ten herb a napínalo se to zhruba v metru a půl. Takže si to tady představit, ta lajna prostě, ta se prostě nepro, ta lajna zvonila, tam je ding, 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 ding. To bylo prostě tři tůl. No to bylo právě ten Night Magic. Dneska tam musel být strašný tah. A když jsme to povolovali, tak jsem z vlastní blbosti, protože jsem měl novej blokant, to IDčko od Pecla, jsem prostě místo, abych si tu ruku jakoby podržel, nebo nějakým způsobem si to zajistil to lano. Tak jsem prostě jenom zatrhl tu ručku, tyjo. A stál jsem nad tím volným lanem, který bylo v tom kladkostroji. Takže co se stalo? Já jsem zatáhl za tu kličku. A během asi desetiny vteřiny, než se to IDčko, který je blbůzdorný, a samo se zamkne právě pro tenhle případ, tak zhruba tak 10 metrů, možná víc, proletělo mi mezi nohama. Sešlehalo mě po celém těle. Já měl 2 metry jelit po těle. Když bys to změřil. No. 2 metry let, propálený rukavice, propálený triko. A byl jsem sešlehaný, jak ty normálně po nějaký středověký tortuře. No samozřejmě lehnul jsem na zem a všichni kolem mě popadali smíchy, ne? Takže to byl jakoby nejzávažnější podle mě, protože kdyby se mi to stalo s tím Grigry, s tou Grigry, no tak je po mně, no. Utrné hlavou ruku, ty. Jaký je váš nejhorší a nejlepší zážitek s lehnou? No tak nejlepší mám, to je samozřejmě asi ten slaktum, člověče. Pro mě bylo jako poměrně nepředstavitelný, že bych přišel 40 metrů a hele, nejhorší nevím, tak teď jsi mohl dát tu nejlepší asi zkusit. Nejlepší, nejhorší. To tak jako vyložené, že nějaký speciální. Jako na lajně to bylo vždycky super, tyjo. To byly skvělý zážitky, to bude vše. A nejhorší to taky nevím, jako že bych zanevřel na lajnku nějakým špatným zážitku nebo tak. Jasně. Co jste studovali za školu, jaký jste byli studenti? Tyhle bída. Já jsem byl rád vždycky, že jsem to udělal, no. Já jsem se nějak moc neučil. Já jsem se, člověče, učil asi první týden, jeden týden v životě. A možná, když jsem dělal řidičák, tak jsem se učil. A jinak ne, takže jsem nebyl vůbec to. Ale hlavně jsem nic nepsal. Tyhle byl, dneska se tomu říká prokrastinace, ne? Tyhle byl prototyp prokrastinace, ty vole. Demoverze. Úplně první demoverze prokrastinace, ty vole. Já měl samý důdky, ty vole, to bylo hrozně. A co jste studovali? Já jsem studoval sportovní gympl a pak záchranářství. Já jsem lesák vyučenej, ty vole. Pak jsem ještě si dělal jako nástavbu, jako maturitu, jo, která mi byla jako úplně k hovnu až do dneska, ty vole. Co hudba, na čem se nejvíc mastíte? Ty vole. Smolna to byl nějaký pankáč a kolo. To je skáčko, ne? Když tě vidím, tak se mě připomene ta hudba, co hraje na kosti, ale to doufám, že neposloucháš. To poslouchám jenom tam. Ne, já moc na hudbu nejsem, jakoby, jo. Mám svý oblíbence, což je Janis Joplin, třeba, jo, starý takový hippiesáci. Jo, ale samozřejmě ten Velkonoc se jmenuje Bob Dylan, jo. To je prostě můj šálek kávy svým způsobem. Bob Marley, to, myslím si Boba Marleyho a vždycky jsem na prvním Bišíku, jo. To je prostě to reggae, tyhle, to je prostě bomba. Jo, ale že bych si ulítával, anebo že bych znal nějaký kapely, to ne. Skáčko se mi líbí docela. Jak, kdy se mi to trefí do nálady?
Jo, tak já hodně ten punk, no. Já hodně jako český kapelérů, český punk, český hardcore. A nějaký to reggaečko, nějaký dancehall. Asi tak všechno, co poslouchám. Určitě neposlouchám nějakou elektromuziku, to úplně nesnáším. Vůbec ne. Nějaký psytrance, třeba jak Květák, to jsem nikdy nestíhal, to, co on poslouchal. To nestíháš jedný. To je hrozný. Kým nebo čím jste chtěli být, když jste byl malej Smolda a malej Kolouch? Kaloušek. Popilář anebo kosmonaut? Ne, to si dělám prdel, to chce každý, že? To umí každý, víš. To jsem chtěl být rolbař vždycky. Rolbař? Tak tomu i rozumím na horách, to je dobrý. To jsem lyžoval, veď, a furt se mi líbilo, jak tam jezdí tou rolbou, ona byla vždycky hrozně velká oproti mně. Vždycky z toho vlezli chlapy velký, pořádný, tyhle. A tam, tyhle, bez rolby. Mám pro vás sdělení. Fakt bych přál každému, kdo to video sleduje, aby mohl dělat to, co ho baví. Jo? Protože já dělám, co mě baví. Ať to jsou ty liney, ať to je tenhle barák a tady to kolem, občas nějaká ta výšková práce, no. Neskutečně se bavím. Jo? Zdálo se vám dneska něco? Ne. Proč? Tak to ale... Jestli jsem tam něco zdál, když se nic nepamatuju, jako, o co jako šlo. Že bych měl nějaký snář a vykládal si ty sny, tak to jako vůbec to nehrozí. Kolochu, měl jsi sen? Já jsem měl dobrý spaní. To jsem taky neměl. Ale jako, já spím dobře v podstatě. Takže někdy se mi něco zdá, ale jako, že bych se tím zabýval, ne. Máte nějakou oblíbenou hospodu, kde vás můžem potkat? Nejoblíbenější hospoda, člověče, moje bude buď to Upína, že jo, v Ostrově, anebo na Vyšíku. Já moc do hospod nechodím, člověče, já jsem takový domácí alkoholik. Kdo chce, tomu věří. Já ne, já tyjo, nějak do hospod už nechodím, není čas, takže oblíbená hospoda. Mýval jsem to po Koloko na Vinohradech a to je asi jediná hospoda, který jsem chodil hodně. Jezdíte stopem? To já jsem procestoval stopem celou Evropu, co? To jsem jenom stopoval, když nebyly prachy, nebylo auto, tak se jezdil jenom stopem. No. Tam celou Skandinávii, na jeho jsem byl všude možně. To bylo super. Já stopem už jsem nejel dlouho, protože prostě na to nemám čas. Jo. Ale taky jsem procestoval v 90. letech na začátku z Francie v lednu s zalezením a takový ty klasiky. Dneska už na to člověk z nostalgie vzpomíná, kdy vlastně ta cesta byla cíl. To byla paráda. No. 7 dní dobiju, kdo to může říct. Jo. 5 dní kolem Lyonu. Já myslím, že se poser. Hrozný. Jo, ale to jsou zážitky, na které pak vzpomínáš. Stopování bral prostě jako výlet, že jsem jako neměl jako cíl, vyloženě, ale jsem prostě celý prázdniny tak jako furt stopoval a kam jsem dojel, tam jsem dojel. No. Umíte vařit? Jo, něco uvařím. Oba umíme skvěle vařit. Já jsem masožrout, Smolda taky masožrout a oba vaříme skvěle. Přesně tak. Přijďte se k nám na jízdy. Máte doma nějakýho mazlíčka? Já jsem měl papoušky, jo. Jeden mi ulíl a druhý se mi zabil. Skočil. Teď máme morče a to jenom žere, kvičí to. Já mám kocoura. Pěkný hajzo. To je svině svinutá. Útočná. A potom psa, který zabije všechny kočky, který chytne, a, ale jenom toho našeho kocoura nezabije. Že se bojí možná. Nevím. To máš baskyho ještě? Basky, jo. Takže já mám 2 miláčky. Jaký ovládáte cizí jazyky? Tak, kolonku schlávede. Já se domluvím všude. A, nebo kam se dostanu. Jo, Itálie. Domluvím se italsky, domluvím se německy, anglicky neumím, ale domluvím se i anglicky, dokonce se domluvím i francouzsky, když na to přijde. A aniž bych měl slovo, rusky, slovensky, polsky. Žádný problém pro mě. Řekni, jak se nedomluvíš, víš? Tak to asi arabsky bych se japonsky, čínsky, je víc, takhle, řekněme to jinak. Víc jazyků na světě je, kterýma se nedomluvím, než se domluvím. A ty? Já tak anglicky a trochu i německy, no. A ty, Filipe? Já. Já anglicky tak nějak domluvím se, polsky, no. Česky, slovensky. Slovensky, slovensku no taky. Slovensky, slovensky,
Slovensky umíme všichni, akorát, že když nás slyší Slováci, tak nám nerozumějí. Nebo se smějí, ale zase, když mě začnou česky, tak... Jaký si myslíte, že budete důchodci? Já budu také něm protivnej, určitě. Proč ne? S tou holí budu chodit všude, koukat, nedělaj neplechu, kde natahujou ty slackline, šak, tyhle. A dožiješ se to. Dožiješ se to. To doufám, no. A co, jako já bych spíš teďka v tuhle chvíli potřeboval definovat, co to je důchod, jo. Protože já už důchodu jsem. Jo. Svým způsobem. A takže jako já budu stejně, asi nevím, no. Tak, dokud budu mezi váma mladýma, tak budu asi takový, jaký jsem, až prostě mě nasete. Až zestárnem, až zestárnete, tyhle, nebude nikdo mladší, tak nevím. Takže Kolouchu, na tebe teď věc, že jsi vlastně poslední hostem tady. Takže máš právo vybrat dalšího hosta, koho bys chtěl do Sligovoru? No, tak já bych chtěl Fejt. Ale z technických důvodů, jak jsi říkal, tak to asi nebude tak jednoduchý. A no tak pak samozřejmě nemůžu. Myslím si, že má co říct a doufám, že neřekl poslední slovo. Takže... Můj miláček. Okay, tak tu Fejt si schováme třeba na nějaký speciální díl nebo něco. Klidně když vymyslíme v létě například. Jasný, přece ti nebudu dávat úkoly, které nebudeš splnit. Že bych chtěl letět do Texasu třeba. Nebo... Asociace to zaplatí, já vám to budu lobovat. To je všechno, já vám moc krát děkuju. Děkujeme. Jestli máte nějakou chuť něco říct nakonec. Cokoliv, pozdravej Moudra. Na zdraví. Ahoj. Mějte se fajn, díky moc, čau. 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 Já bych chtěl Voříška si vybrat, jsem to šlo. Ty Voříšek už byl třikrát, ne? Asi, ty Voříšku to nepůjde, to už bys byl potřebný, ty jo. Tebe si furt vole, jo. Příště, příště, jo. Jasný, no, takže jste chodili, po čem se šlo. Ty vole. Albert, přál bych všem, kteří to budou vidět, aby mohli dělat tak, jako já dělám. Na tom teď v souvislosti s těma, jak bych to řekl, co to, má, co to děláme vlastně, to stříhneš. Můžeme stříhnout potom, že? Ještě to řeknu jednou, aby si to mohl stříhnout dobře. Já vím, co se dá dělat. Já vím, že se to dá všechno se stříhat, že? Tak to můžeme stříhnout. Střih, tohle ne, se tam nedá. To si můžeš stříhnout. No, to se stříhne. To stříhne. Počkej. Tak já mám, to, mám pro vás teda to... Ne, to je tvoje znovu. To se nestříhne. Tak to je... Ne, stříhneme. To nemusíš stříhat, ale já je jedině skácím, ty vole, já jsem... Ty vole. Ne, to je... Ne. Než to tam dáš, vole.